Častokrát ho vidíte jen ve videích nebo nakreslenýho na jeho merči, ale máme ho tady opravdu. Takže ještě jednou pořádný potlesk pro Tadyho. Cože, takovej kork? Kámo, ty jsi strašně dobrý, Péťo. Co nám předvedu ukáž? Hej, to mě nauč. Já to chci zkusit taky. Výborně, takže tady, teď je to tvoje, takže všichni ruce z kapes. Dámy a pánové, tady se rozbíhá. A krásný sideflip, ale mu ta duchna nestačila. Tak co přidáme ještě něco dalšího? Já si myslím, ale... Tak ještě tady máme nějaký prvek. Ty brďo, dámy a pánové, tohle to vypadá jako stojí na rukou neboli handstand. Obrovský potlesk s krásným přepadením do mostu. Tak co nám předvedete, kluci? Cokoliv, vy to tady máte natrénovaný, vy ty berzikářky znáte, vy máte doma v obýváku, tak tam se předveďte na nich. Pěkný A-twist do backflipa, jo? Wow, Péťo, ty jedeš. Back 360, čistej. A back 360 z rondátu. Wow, ty máš fyzičku, kámo. Neskutečná fyzička. Já tady mluvím a už nemůžu. Tak já to klidně vezmu, ono mluvit a skákat je fakt náročný. Každopádně, Luky, pojď nám tak něco ukázat. Vypadá to na krásný webster rondát. Backflip, ty kráso. Luky, ty jedeš. A tady odpovídá, co to bude? Krásný protažený layout, Benko. Tak, já si myslím, že tady máme něco krásný. Dvouran nahoru. Tady to vypadá na precis. Máme tady něco z parkouru. Obrovský potlesk za krásný styk. Každopádně, já si myslím, že bychom se mohli vrhnout na nějaký první dobrovolníky. Co vy na to? Sluníčko nám svítí perfektně, počasí vyšlo na jedničku, takže si tam můžete hezky naléhat. No. Jak se vám leží? Je to pohodlná tráva? Je to dobrý? Ale jo, je to dobrý. Kvůli čemu jsme tohleto provedli. My přes vás teďka zkusíme přeskočit, ale nebudeme přes vás skákat normálně takhle po nohou, protože to je trapný, že jo. My jsme tady od toho, aby jsme vám tady ukázali nějaký saltíčka. Takže si myslím, že bychom si mohli rovnou takhle ze začátku ukázat nějaké Výši místa, kluci. Kryjte si to, co potřebujete. Třeba oči nebo tak. Výborně, takže tady se rozbíhá a jdem na to. No a krásnej, flambovaný 180 front flip. Výborná práce, já si myslím, že bychom mohli někoho přidat. Ale vydržte, ještě chviličku vydržte, máme tady ještě Lukyho. Já nevím. Já více jak 5 napočítám, takže je jí hodně. 1, 2, 3, 4, 5, asi 9. Jo? Tak kdo z vás, kluci, tu bejt nechce, máte poslední možnost odejít. Mám nápad, dáme si takový testovací skok takhle vedle vás, aby jsme viděli, jestli to... Pojďte! Budete hned za sebou! Wow, jo, to byste přeskočili i toho posledního. To si tam můžeš zase lehnout. Dobře, tady, jestli si na to věří, jestli si troufáš, protože my jsme spolu takhle ještě nikdy pořádně neskákali, takže ty vlastně ani nemáš tušení, jestli to může být, anebo ne. Takže obrovský potlesk pro Tadyho. Tady jde na poslední místo, což je to nejrizikovější. Já vás možná tady takhle poprosím, mějte oči otevřený, protože tohle my budeme dopadat někam semka a já nemůžu zaručit, že to tady takhle zvládnu dobrzdit. Když to teda půjde všechno dobře, dopadnu semka, jo? Když to nepůjde dobře, tak všichni víte, co se může stát. Dobře, takže vypadá to, že se do toho... Ty kráso, poprvé a naposledy holíči tady. Jihlavský parkourista, freerunner. A jdeme na to, dáme si odpočet, dáme si 3, 2, 1, Peťa, OK, všichni dohromady. Takže Peťa je ready a my startujeme. 3, 2, 1, Peťa! Je úplně v klidu, měl jsem tam dobrých 5 cm.
9 dobrovolníků. No vy jste černí, to víte, ne? Tak 3, 2, 1, teď. Ospěkně kusy. Dobrý nápad. Co ještě byste chtěli vidět? Korka. Korka. No dobře, no tak kork mi moc nejde, upřímně. Ale máme tady borce Péťu, který tady korka skákal. A má ho krásnýho, můžeš? Kork. Wow. Tam by šel dvojitej. Umíš dvojitej? Můžeme zkusit double korka. Chcete vidět dvojitej vrut? Já ho chci moc vidět. Dvojitej vrut. Vůbec nevím, jestli to zvládneme, ale pojď ho pozbudíme. Pojď na to. Péťa, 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 Péťa. Wow, krásný. Ty seš gymnasta, kamaráde. Co tady? Jsou tu... Ty kolena, co ten člověk musí vydržet, to je extrémní nápor. Tak, máme nějakou připomínku? No, já jsem starý. Mně už je 30 let. Kluci, nechtěli byste to zkusit vy? Nebo aspoň mi to ukažte, jak se to dělá. A já uvidím. Já jsem v důchodu totiž. Já už jsem parkourista v důchodu. Zvládnete to? Dobře, tak Luky říká, že se toho ujme. Jakožto nejmladší, ten má ty kolena všechno ještě naprosto v pořádku. Takže nám to ukáže, jak se to dělá. A potom, když uvidíme starým, že to je v pohodě, tak to zkusíme skočit taky. Vidíte to, jak se lekl? Kluci, já vám do toho nechci kecat, ale máme tady duchnu, jo? Jako, jestli chcete, aby vás to bolelo, tak můžete to je natvrdo, no, ale jako, jinak, tamhle je madrace, kdyby něco. Chcem to vidět natvrdo, nebo do duchny? Aha, tak je to, vy to chcete vidět pořádně se vším všudy. Tak jo, jdeme na to. Tak, každopádně můžeme to Lukymu společně ostartovat. Půjdeme. Luky, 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 Luky. A skáče krásný layout backflip a krásně ten dopad uzemnil, takže to nebyl takový impact. Tak a co na to tady? Myslíte si, že to taky zvládne skočit? Máš tady obrovskou podporu a tady skáče a krásně, bez kotrmelce, tyho kolena to pořád krásně zvládají, krásná práce. Flip 360. Přemýšlím, jak to udělat ještě zajímavější, protože už jsme si ho dneska ukazovali. Z výšky, backflip 360 z výšky, jako myslíš tady odsaď? Ty brďo. Do žíněnky, budete na nás hodní a necháte nás tam dát žíněnku, nebo ne? Ano, slyším, že ano, takže Luky, pojď dáme tam, že Luky je správná osoba, která nám to tady může ukázat. Každopádně hraje nám pořádná hudba, takže tleskáme do rytmu. Tak pojď Luky, dávej a krásný backflip 360, to chce obrovský potles. No a budu doufat, nevím, jestli mám tak dobrý odhad, ale zkusím se tady nějak vejít. Každopádně pro vás platí taky, mějte oči otevření, protože se může stát, že najednou uvidíte moji nohu třeba někde tady nad váma. Dáš, ten pořádný potlesk. A jak by to nedal, ten pořádný potlesk za snahu, tak jak to dopadne? Celý, za chvilku se dozvíme. Pojď na to! Yoga backflip, kráso! Wow, Péťo! Ty bys mohl na olympiádu normálně vyhrávat zlatý medaile. Wow, děcka, já tady vám poslouchejte, vy si ho budete muset zasloužit.